Ahoj, já bych chtěl říct něco o transakcích. Dělám na transakčním manažeru, baví mě to. Tentokrát bych jako udělal nějakou rekapitulaci, takovou rychlou, ohledně databázových transakcí, jak vlastně jako, jak se vyvíjely. To je takový nějaký můj pohled trochu, nevím, jestli něco jako nevynechám. Když teď jenom tak jako začnu tím, že když se jako bavím s lidma, teď jsem třeba v práci zrovna řešil to, že jsem se snažil něco jako udělat, aby to bylo jako teda transakčně konzistentní, a chodili za mnou lidi, že to jako mě tím to vadí, že to pomalí, že to... Když řeknu tady ten dotaz, že transakce jsou zlo, zvedněte mi jenom ruku, kdo byste s tím souhlasil, nemáte s tím problém, je to pomalý. Díkte, já se potom třeba přijdu zeptat, jaký máte, vidíte, máte problémy, to mě docela zajímalo, jako ty konkrétní, jako co, protože já žiju ve světě jako prostě nějakýho jako konzistence, no, a jako neřeším mnoho dotazů. Takže databázové transakce, prostě když začaly relační databáze v nějakých 80. letech, tak se vlastně došlo k tomu, že by bylo dobré nějak jakoby mít možnost ty data řešit jakoby nějak jakoby jednodušejc, konzistentně, aby na to byl nějaký nástroj, aby se tam jako ty data nemixovaly, když se vkládají do databáze. A v 83 vlastně byl definovaný termín ACID, což vlastně určuje nějak jako transakční kvality, který jakoby ty abstrakce, které ty transakce mají mít. Transakce jako takový, když to jenom v jednoduchosti, je to vlastně jenom nějaká abstrakce, která dává možnost jednodušeji zpracovat s datama. Chci něco uložit a teď definice mi vlastně říká, jaký kvality, jaký feature mě ta transakční abstrakce nabízí. Takže je to jednak možnost vrátit se do nějakého předchozího stavu, možnost, nebo vím, že ty data jsou v korektním stavu, že jsou uložený, když řeknu, že mají být uložený. A to, co je vlastně zajímavý, hlavně jako tady tak možná nejsložitější a zajímavý taky v rámci téhle toho jakoby povídání, je, co se stane, když je víc transakcí začne přistupovat ke stejným datům. Potřebuji uložit data do stejného řádku, databáze. Jak se to bude řešit? V rámci tohoté definice ACIDu se mluví o serializabilitě, což znamená, transakce, to vkládání do databáze se bude chovat vlastně, jako kdyby jedna transakce následovala za druhý. Aspoň se to tak bude jevit tomu uživateli. A to vlastně mě dává mi to nějakou jakoby jednoduchost, že se můžu spolehnout, že to vkládání do databáze pro mě bude bezpečný. Celá ta sada. V těch 80. letech, když se vlastně začaly psát databázové servery, tak byly založeny na vlastně log-based přístupu, kde se vlastně když mluvím teda už o izolaci těch transakcí, co se stane, když těch víc transakcí začne vkládat věci do jednoho řádku, tak se prostě udělal nějaký zámek, řeknu, když chci něco někam vložit, tak ta druhá transakce musí počkat. Problém byl, problém je v té serializabilitě, aby skutečně se dalo zaručit, že se ten systém chová, jako kdyby ty dvě transakce se vůbec neovlivňovaly, tak je nestačí ten zámek dát vlastně na jeden řádek, ale vlastně skoro musím zamknout skoro celou tabulku. A to začalo jako problémy jako paralelního zpracování. Takže přišlo se vlastně s tím, že dobře, potřebujeme to udělat rychlejc a definovali se izolační levely, to znamená, snížíme tu jistotu té serializability trochu níž a vlastně zase dostaneme větší prostupnost z té databáze. A netkon k tomu se vlastně hned po chvíli, nebo v nějaké době, zjistil, jako, že se nemusí dost být jenom tenhle ten pesimistický přístup toho zamykání, ale že můžeme mít i něco, co se jmenuje MVCC, Multi-Version Concurrency Control, nebo Snapshot Isolation.
což je vlastně optimistický zamykání, a tam už zase tyhle ty izolační levely vlastně vůbec nebo nejsou úplně přesný, jako tím nesedějí do toho, nějaký 4 izolační levely jsou prostě na locked base, taky to jako je trošku třeba zajímavý je, že ten, než se dostanou k čemu to, co to je, tak to implementuje třeba Oracle a ten Snapshot Isolation, který jako definuje vlastně tohleto optimistické zamykání, není serializable, ale Oracle ve své dokumentaci tvrdí, že vlastně je jakoby má tu nejvyšší serializable schopnost konzistence nebo izolace, což je třeba jako zajímavý. Každopádně je to teda multiversion concurrency control je teda optimistický zavinkání v tom směru, že ta transakce se chová, jako kdyby si udělala nějakou jako kopii celý celý databáze při svém začátku. A ve chvíli, kdy tady, chci se zeptat, představím si, že tohle je ta zelená šipka je transakce, tak ona si něco dělá a když tady přistupuje nějaká jiná transakce, chce tam zapsat, tak může během toho tý, jako paralelní transakce vlastně pracovat s těma datama, až na konci dojde k nějakému merge, zjistí se, jestli došlo ke konfliktu, když ne, tak se to normálně zapíše a vlastně ty transakce se nějak jako nezdržou. To bylo všechno dobrý, najednou se ale zjistilo, že hlavně jako, nebo v rámci přístupu velkých firm jako eBay, Amazon, vlastně zjistili, že jako vím, tyhle ty jako škálování těchto single databází nestačí, potřebovali vlastně začít škálovat horizontálně a v rámci tady toho vlastně začali vlastně řešit jako distribuovanou databázi, která poběží na víc nodech. Samozřejmě jako jedno z důvodů byl jako single point of failure, aby vyřešili nejenom škálování. A s tím souvisí jako výzkum na poli distribuovaných systémů. V roce 2000 byl definovaný CAP teorem, který vlastně říká nějaké omezení toho jako našeho světa, že vlastně prostě fyzikálně nemůžeme mít data hnedkon ve stejnou chvíli na dvou stejných místech, musí tam být nějaký, jako, než se to proteče tím drátem a tak dál. Takže vlastně v jednoduchosti buď budu mít databázi, která je konzistentní, anebo bude jakoby stále dostupná. Vlastně obě dvě ty vlastnosti nemůžu získat. Mám tady takovou krátkou poznámku, že kdyby vás to někdy mátlo, tak jsem teď mluvil jakoby od asi teorému, tak konzistence ACIDu a CAP teorem jsou jako dvě různé věci. Ale to je jako na jinou debatu. Takže vlastně v roce 2007 přišel Amazon s Dynamo paperem, což byl takový jako start vlastně NoSQL databází a toho, že vlastně chceme spíš availability, chceme dávat lidem hodně ty data hnedka, bez jako ta konzistence není až tak potřeba. A to je jako dobrý a potom, když se jako zase to vyžaduje jako dal větší load jakoby na uživatele developera, který přijde, když mám dva klienty, zapisuju do dvou nodů, tam se zapisují úplně jiný data, tak se to musí nějak spojit, takže ten klient najednou vyčte nějaký dvě různé verze, musí se to řešit na úrovni té logiky té aplikace. Takže zase přešlo zase tak jakoby ten mindset, tak jak to vnímám já z té transakční pozice, se zase začal trochu víc vracet do toho stavu té konzistence a vlastně došlo vlastně se, jako mám pocit, že i dneska je to tak, že jsou jakoby v trendu NewSQL databáze, což může být jako, tak, tady, jak to mám já, to je míněný, takže se vlastně spíš jde se zase za tou konzistencí, to znamená, databáze je distribuovaná, škáluje mě, není tam single point of failure, ale dáváme to ty transační guarantees. A to vlastně, co je zajímavé, tak jsou tady dvě věci, že vlastně ten, kdo to odstartoval, byl Google se svým Spanner paperem, který vlastně první jako udělal fakt škálovatelnou databázi, a řekl jako, jo, hele, ono to jde, může to prostě, nemusí to být single point of failure a zároveň to může být konzistentní. Takže tohle je jakoby jeden směr. A potom ještě zajímavý směr je to CRDT, co tam mám zmíněný. To je vlastně
jaký, jako, že vzali to, co tu availabilitu a vlastně řekli, že bychom mohli udělat to, že budeme konzistentně mergeovat ty věci po tom, co se jakoby zapíšou na ty dva nody vlastně na každé straně něco jiného. Tady jakože jsou to jakoby datové struktury, které umožňují konzistentně jako zmergeovat ty věci tak, aby výsledek byl správný. Jednoduchý příklad je třeba counter, kdy když zapíše klient 1 na node 1 plus 1 a druhý klient na node 2 plus 1, tak výsledek je logicky 2 a nemusím to jako nijak řešit. Potom, až se spojí ty nody, tak si řeknou, jo, výsledek je 2 a je to správně. A, no a kdyby se vás to zajímalo, tak to je docela pěkný, jakože Jepson.io je stránka, kde je člověk, který dělá analýzu distribuovaných systémů, má tam hromadu databází, jak jsou konzistentní, co splňují a tak. A tady už odmítnu. Tak to je jako poslední slide, jenom takový jako přechod od RBNOS do NoSQL k NewSQL. Já tady nemám, jako, je to jenom takové jako to skrnutí toho, o čem jsem mluvil, kam to jako směřuje, ne, že by NoSQL nekonzistentní databáze neměly v dnešním světě místo, ale tak a ještě jenom třeba zároveň třeba i třeba Cassandra už se vlastně s tou konzistencí transakční dostala jakoby vlastně do toho NewSQL světa, tam mají možnosti, jak tu konzistenci zvýšit, jak být transakčně jakoby korektnější. Tak to je všechno za mě.